Desetileté výročí zdobí přátelství a spolupráci mezi gymnáziem Mimoň a Kanton Schulleville. Mimoňští profesoři a studenti připravili pro své švýcarské přátele pestrý program, který měl po celý týden stejného jmenovatele. A to hudbu. 16. května se vracela švýcarská delegace zpět domů s celou řadou jedinečných zážitků a byla navázána nová přátelství. Přátelství mezi Mimoňským gymnáziem a švýcarským gymnáziem v městečku Vil trvá již několik let. Studenti přijíždějí na výměnné pobyty a na jednom tomto pobytu jsme my točili kratičkou reportáž. Pane profesore, studenti ze Švýcarska tu byli po 7 dní. Měli určitě připraven bohatý program. Ano. Program byl bohatý, bohužel nám tak moc nepřálo počasí, protože jsme program absolvovali nebo absolvujeme během nejchladnějšího týdne roku, jak pravili odborníci, ale byla to standardní snaha naše ukázat Českou republiku co v nejlepším světle, ať už z hlediska historie a památek, nebo z hlediska průmyslu a obchodu. Která místa jste navštívili? Tak, v pondělí jsme začali Prahou, která je asi přeci jenom tím vrcholem nebo vrcholným zážitkem pro mnoho švýcarských studentů, protože přes množství krásných a historických měst ve Švýcarsku takové velkoměsto nemají. Takže to byl pro ně zážitek. Prošli jsme Pražský hrad, přes Karlův most na Staroměstské náměstí a samozřejmou snahou bylo nechat studentům i volný prostor, takže si prošli i české obchody. V úterý jsme potom navštívili Terezín. Mnoho lidí se diví, proč právě Terezín, protože ono to není příliš veselé téma a pro mladé lidi to může působit i odtažitě, ale v rámci jejich osnov nebo programu studijního oni mají vždy požadavek, abychom navštívili, protože pro ně je to přeci jenom záležitost ještě exkluzivnější než pro nás a tím jsme vlastně celý ten den strávili, protože počasí nám nepřálo k dalšímu plánovanému výletu. Ve středu pak jsme ve spolupráci se Sklářskou školou v Novém Boru prohlédli si praxe jejich studentů a to musím zvlášť tedy pochválit, protože nám umožnili vidět přímo in natura realizaci jejich studentských a žákovských prací, takže mohli si i švýcarští studenti vyzkoušet foukání skla, broušení skla. Mohu potvrdit, že to byl teda velký zážitek, což fotografie dosvědčují. A pak jsme se ještě zastavili u Panské skály. No, ve čtvrtek, tedy včera, jsme byli v Českém ráji, tam obavy z deště panovaly celou dobu, ale nakonec nám svítilo sluníčko a od zříceniny hradu Valdštejna jsme prošli k Hrubé skále a potom až do Lázní Sedmihorek. No a uzavřeli jsme včerejšek návštěvou muzea Škoda Auto v Mladé Boleslavi a zároveň prohlídkou dvou provozů tamnější firmy. No ale neřekl jsem ještě to nejdůležitější. Dnes završujeme celý týden, kdy tu byli prohlídkou Božího hrobu s průvodcem panem inženýrem Šťastným. Ale naprostým vrcholem, a to zejména hudby milovní lidé budou rádi slyšet, celý ten program jsme komponovali tak, abychom navštívili památná a zajímavá místa, ale vždy nějakou formou spjata s hudbou. Protože rok české hudby, který si letos celá česká kulturní veřejnost připomíná, se projevuje nejenom jaksi v hudbě samotné, ale i v životních podmínkách a v životě lidí. A proto naprostým vrcholem byl středeční večer, kdy jsme navštívili slavnostní představení opery Rusalka v libereckém divadle FX Schaldy, kde díky titulkovacímu zařízení bylo vlastně to nádherné kvapilo libreto přístupné i našim hostům ze Švýcarska. Also uns hat es sehr gut gefallen wieder. Martin hat ein sehr schönes Programm für uns zusammengestellt und wir waren in Theresienstadt und das ist immer wieder sehr eindrücklich. Und dann mir hat zum Beispiel auch sehr gut gefallen, dass ich in der Glasschule selbst ein Glas blasen durfte. Das war sehr schön. Und Škoda hat mir sehr gut gefallen und natürlich das böhmische Paradies. Also von daher wirklich sehr schön und danke vielmals. Letos se slaví 10. výročí spolupráce a přátelství mezi Mimoňským a Švýcarským gymnáziem. Je tedy čas na určité zhodnocení těchto let. Also ich freue mich sehr, dass wir dieses Jahr zum 10. Mal diesen Austausch machen. Wir haben vor 10 Jahren eine Anfrage bekommen vom Gymnasium Mimoň. Die gesamte Region Liberec hat ein Austauschprogramm, jedes Gymnasium hat einen Partner und weil Mimoň das jüngste Gymnasium in Liberec ist und unsere Schule in Wil auch das jüngste Gymnasium im Kanton St. Gallen ist, hat Frau Direktorin Emilie Ratschkova gefunden, warum machen wir nicht auch eine Partnerschaft.
Unser Direktor ist damals hierher gefahren mit dem gesamten Rektorat und dem tschechischen Lehrer Thomas Kupka. Und sie haben gesagt, doch, das ist eine gute Sache, das machen wir. Und dann ist im Jahr 2005 sind dann die ersten gekommen. Und jetzt freuen wir uns sehr, dass das wirklich eine Tradition bekommen hat, dass jedes Jahr die Klassen in die Schweiz fahren und hier nach Tschechien. Die Schüler haben sehr viel erlebt. Das ist für sie eine große Impression. Es ist aufregend für sie, weil sie sind noch sehr jung. Zum Teil sind sie das erste Mal ohne die Eltern weg. Und immer wenn man sie nach ein paar Jahren fragt, dann sagen sie, ja, das Interessanteste war dieses Tschechien, weil es so etwas Neues war. Und ich hatte jetzt einen Schüler getroffen, der war vor 6 Jahren hier. Und das Erste, was er mich gefragt hat, war, machen Sie das Tschechien-Programm noch? Also es bringt sehr viel für die Schüler und auch für uns Lehrer. Es ist ja, für alle ein großer Gewinn. Jak vidíte budoucnost přátelských vztahů mezi mimoňským a švýcarským gymnáziem a jaké jsou další plány? Ja, im Grunde genommen den Austausch möglichst lange weiterzuführen in dem Sinn. Wir haben immer Stationen, die traditionell sind, wie Theresienstadt, eine Glasfabrik und so weiter. Und jedes Mal kommt etwas Neues hinzu. Es ist jedes Mal interessant. Wir lernen die Region besser kennen. Und wir hoffen einfach, dass das ja, wirklich noch 20, 30, 40 Jahre so weiterlaufen wird. Und die Jugendlichen die Gelegenheit haben, eine andere Kultur von Namen kennenzulernen, nicht als Tourist, sondern wirklich auch als Teil einer Familie.